Tak my jsme si řekli, že si uděláme takový výlet po Čechách. Taky dva, já vím tam ten poslední. Mě teda mrzí, protože mám teď pocit, že jsem právě všechno jako zkazila. Honzik tady študuje Viktorku na táboře. Ježišmarja. Jak vyjde do kufru a zpátky. Ježišmarja. Záško, to zvládneš rukou. Tak pumpuj. Zaber, kámo. Zaber. Zvedáš 1,9 tuny. Můžu. Asi. Co to váží do auto asi? Ne. No zvedáš dost. Zaber brácho, zaber. No určitě nožičku. Tak si pomůžte, jeďte spolu. Pak povolíte kolo. Bylo. Pak ho tam můžete nasadit. A já si dám nohy nahoru. Ta halka se. Koukám. Teď ty. Dívo. Co ty jdeš dělat? Ty pojď povolit to kolo, brácho. Jak jako? No pojď povolit to kolo tím klíčem, co tady je. Dobrý, nasaď. Dobrý, nasaď to tam zpátky. Tam je takový pindíček. No tady na pindíčce je takový pindíček, ten takový lejno to musí zasunout, tak a jedeš. Díráváš pupinku, to je kvapé maminka, veď. Trošičku. Dáme se maminka odpočívat. A to kolo co? To sundáš ty nebo já ho mám sundat nebo co? Já ho klidně sundám. Co ty? Ty se tak nenápadně o mě otíráš, jo? Co? Hop, hop, dala. No to víš, to výjimečně můžeš. Už ho mám ještě zvedat. Ještě, ještě zvedej. Šup, šup, šup. Jo, takhle na stranu. Další. Křížem prosím tě, jo? No, tam třeba. Ne, křížem. No, dobrý. Můžu taky? Jasně, tak ty vyndáš. Jaký vyndá tuchom dva? Ty pak vyndáš taky dva, já vyndám ten poslední. Dupí. Jo, zase vedle. Teď dej dva bráškové, jak si vyndá. Tady ty dva. A já dva vy. Goodbye. Čuš. Tenhle. Čuš. A co tady jste? No ten. Tak a pro... Ne, na druhou stranu. Tou, tak. Super. To je snadný. To víš, že to je snadný. Ano. Proto taky zedničinu a automechanika dělá každý, kdo má díru do zadek. Já jsem v kufru. No. A počkej. Natáči ty kamera. Dej to brácho. No, to je asi. To patří k tomu, víš? To je pojišťovací den. Co říkáš? Hello my family! Hele ty, hello my family, já jsem na tebe zvědavá. Goodbye. Goodbye. Kam ty lezeš? Jo, no, aspoň ty sandály. Sundej si boty. Mami. Jo, vej. No, super. My jsme se takhle lezli, když jsi byla na výstavě. Jo, no. Jsme lezli do kufru a zpátky. Ježiš. Jo, aby jsme lezli pořád dopředu. Mm-hmm. To je fakt super. Utahovat bude kdo? Hele, tady máme asi soutěž odhalených pupíků. Bylo, nechci si jaký lehnu na záda. No nevím. Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogu. Přeju vám krásný den. Dneska vás zdravím trošku pozdě. Dost pozdě, už je pozdní odpoledne. My jsme ráno odváželi, neboj, vidím. My jsme ráno odváželi Viktorku, protože jela na tábor, jela na týden. Vypadalo to, že nepojede, protože nechtěla, ale pak se to jako rozmyslela, neboj, vidím schody. A jela na týden teda na tábor a Leonek jel babičce. Tak my jsme si řekli, že si uděláme takový výlet po Čechách, protože musíme být v úterý zase zpátky, dneska máme sobotu. A že si uděláme takový jako výlet po Čechách, že se tady podíváme a tak. No, jeli jsme nějakých 300 km od našeho domova a aktuálně jsme se jeli podívat na macochu, protože to mě vždycky jako zajímalo a chtěla jsem se jako podívat na macochu. Takže jsme teď na macoše, doufám, že to říkám češtinářsky správně. Byli jsme teď na Horním Můstku, který máte hnedka, jak vylezete z parkoviště, tak máte okamžitě macochu. To mě jako fascinovalo, já jsem čekala, že pojedeme nějakou túrou prostě a tak. A ono nic. Jedu jsem 3 hodiny proto, abych vystoupila z auta a viděla jsem tady to. No. S tím, že ještě se tady můžete projet, nebo projet. Můžete se jít podívat do jeskyní.
ale vlastně si to musíte zarezervovat předem a už neměli volno. A my si to zarezervujeme na potom. No a ještě k těm jeskyním, tak vy vlastně si to musíte zarezervovat předem, protože třeba teďko mají úplně všechno vyprodaný. Až do srpna. A tak jsme říkali, že sem pojedeme až koncem srpna, protože... kdy půjdeme? Naučná stezka Macocha. Naučná stezka Macocha, koňský spát, Macocha, Jo. Tak kam? No já nevím, no, já bych řekl, že tam. Tak jdem tam. No, takže jsme říkali, že se sem zajedeme s dětma pak v srpnu, protože tady se vlastně... To je s dětma. Ne, s dětma? Že by to děti nezajímalo? Protože tady se můžete projet, nebo můžete projet. Součástí té prohlídky těch jeskyní je vlastně to, že vy jedete normálně po řece v člunu. Takže... Ty jeskyně. Takže jsem říkala, že se sem zajedem, protože to bych hrozně chtěla vidět. No, takže dneska jsme tady. S tím, že přespíme dneska v autě, mám zase zarezervovaný bez kempu. Tady kousek, nějakou zahradu. Zítra jedeme... na stezku Valašska a v pondělí z největší pravděpodobností se chystáme do Osvětimi. Asi, pokud nezměníme nějaký plány. Změníme plány, jo? Neříkám, že změníme, říkám, že by náhodou. Jsi to řekl, jak kdybychom chtěli změnit plán? Ne, já nechci změnit plán, mě to vyhovuje tak. No, tak tady máme Dolní Můstek. Cože? Cože jsem moc rychle? Tak. Mám brněnského odboru klubu českých turistů 18. Dolní Můstek Macochy. No to je lepší pohled, panečku. To je mnohem lepší, my jsme vlastně byli původně tamhle nahoře. Tady to vypadá líp, teda. A i jako pořád je to dost dolů. To je to 98 metrů? Mhm, tak nějak? Myslím, že to tam bylo 98 metrů. No a tamhle jsou vlastně ty jezírka. A to jedno jezírko má tam asi 50 metrů hloubku, ne? Mhm. Jo, tady to bude napsaný určitě. Ne. Tu ta halda. Co? Ne? Tak všechno, jak se to jako zkresluje. Mhm. Tobě je blbě. Mně bylo blbě nahoře teda. To se mi fakt jako točila hlava. A to ne, a tady to mi nevadí. Mně ta veška nevadí a mě vadí ta, jak se to úplně zkresluje. Moc hezky. Tak, my jsme si to prošli. Dostavili jsme se tady na Zázvorovou Limču. A pojedem. Honzik tady študuje Viktorku na táboře. Tady je ten Dave uprostřed na té fotce úvodní. Jo. Nevidíš to. Táborový vedoucí. Táborový vedoucí. Ještě se jmenuje Steve. No. Tak vypijem limču a pojedem. Tak, my už jsme v autě. Cože? To asi bude. Kde to asi bude? Tak, my už jsme v autě. S tím, že cestou zpátky jsme se zastavili u suvenýru, který už měli dávno asi hodinu a kus zavřený. Hodinu a půl. Hodinu a půl. A tam to dokonce dvě. Tam to dokonce dvě hodiny. Ale stejně nás tam pustili. Honzek si tam koupil, nebo nám koupil dělaný náramky. Babičkám jsem koupila magnetky. Teď nám to bude hučet. Babičkám jsem koupila magnetky a hned vedle měli obchod kamenama. S minerálama. Tak jsem si tam tady nešustím. Tak jsem si tam koupila surovej ametyst. Krásný. A místní kalcit. Takže tak. Takže já jsem si koupila kamení. A v tomto duchu jedeme na místo určení. Takže to. Takovo. Takže jedeme najít tu zahrádku, kde budeme ubytovaný. A frčíme.
Netváří se moc zajímavě teda. Ty hladu. Ale Michačka. Ježišmarja. No, tak tady to někde... To je nějakého krpálu, to tam je. Musím to na těch natočit. Bude to po pravé straně, jo? Jo. Tady za chvíli už... Cože? To nebylo ono? Ne. To je bývák. Ještě. Dobře. Tam je taková ta plechová malinovka. Já to poznám, počkej. Tohle? Ne. Tam to je dobrý. Tak už jsme projeli, ale. No to přejeli, jo. To jsme už museli přejet. Jste v cíli. Jo, tak už jsme to našli. Tady to máme hnedka takhle naproti poli. Tam by měl být biotop někde, tak se tam půjdeme podívat. Snad nezmuknem. Před chvílí jsme byli na nádherné zahradě u biotopu a teď jsme v hotelovém pokoji nečekaně. Museli jsme odjet. Nevím, jak je to možný, ale mě se prostě udělalo strašně zle. Ale strašně. Ono by to nebyl takový jako problém, kdyby tam byl jako přístup normálně v toaletě, jenomže to tam nebylo. A prostě, já to nechci popisovat, udělal jsem strašně, strašně zle. Teď už je 10, my jsme prostě se omluvili, odjeli jsme z té zahrady, jsme teď v hotelu. Honzik teď šel koupit kolu, studenou kolu a nějaký chleba nebo něco takového. Protože je fakt jako hrozně zle. A jako asi bychom to dali na té zahradě, ale asi by to úplně nestálo za nic. No, oni teda se pak jako ty majitelé té zahrady, protože měli jakoby dům na té zahradě, tak říkali, že nás ubytou jako vevnitř, ale jako mě to bylo hrozně blbý, bych tam jako lítala a prostě něco to, tak jsme nakonec uvolili, že, nebo Honzek nakonec zavelil, že teda pojedeme do hotelu, tak jsme tady ve 4:15 přejeli do hotelu a jsme teda teďko tady, což mě teda mrzí, protože mám teď pocit, že jsem úplně všechno jako zkazila. Takže noc strávíme tady, ale zítra doufám, že už mi bude líp a že normálně budeme pokračovat v té naší cestě, jak to máme naplánovaný. Nevím, co jsem prostě po cestě snědla, že prostě je mi takhle. No, nedá se nic dělat, no. Takže to, já se jdu vykoupat, jdu se umýt a jdu se lehnout. Já jsem teda Honzika posílala aspoň, ať se jde jako navečeřet do restaurace, že ještě vařej, ale on teda nechce. Já jsem taky ještě nejedla. No, uvidíme ráno, no. Zítra bychom chtěli na pustevny, chtěli jsme jít původně do akváče, což asi nevím. A máme pod Ostravou někde taky zase pro ně, to je jako plácek na spaní, tak snad už mi zítra pojde líp. Nevím, jestli má cenu, mám ke své hotelový pokoj prostě postel. Tady máme vyložený krámy a tam mám nabíječku na baterku, abych se nabila. Někdy mám rozházený, prostě tak nějak, tady jsem měla dvě mikiny, protože mi byla hrozná zima ještě. No. A čekám na toho Honzika, až přijde a jdem spát. No, takový jako nečekaný závěr tady z toho videa. No nic, no. Nedá se hod nic jiného dělat. No, tak se mějte moc krásně, já se vám ozvu zase zítra. Doufám, že už mi bude zítra líp. Mějte se moc hezky, ahoj.